Ahojky, takže vás vítám v mém nápadu, jak si jakoby vylepšit hodiny ve škole, to nudné čekání té hodiny, když třeba máte matematiku. Takže základem je pravítko. Může být jakékoliv. Tady jsem si dala jako podložku papír. Potom kružítko a nějaké ty pastelky. Takže já si vezmu to pravítko a začnu vyrejvat si tam jakoby tou tuhou, tady tímhletím, teda tou tuhou, tou jehlou od kružítka si začnu vyrejvat nápisy. Může třeba, nemusíte se dělat jenom s andělkama, ale já si třeba teďka udělám s andělkama. Takže si tady takhle vyreju třeba nápis 5 Angels. Takže takhle. Nebude to asi úplně dokonalý. Ale vy to určitě budete mít hezčí. Takže jsem si tady takhle vyryla nápis 5 Angels. A teď si vyryju ještě jména. Takže uděláme test. Jako docela blbě se s tím reje, takže jako test, Wendy, Wendy, tak, Nike, Angie, a Michelle si dáme sem. Tak, teď jsem si tady vyryla ještě andílkův jména Wendy, Angie, Tess, Michelle, Nike. Není to moc vidět, ale právě proto použiju pastelky. Takže dělám si 5. Takže třeba vezmu červenou a teďka, abyste to viděli, tak tady takhle tu 5 přejedou červenou pastelkou. Fouknu. A už je tam 5. Asi to máte rozmazaný. No, budu se snažit potom. No a teďka si vezmu třeba žlutou a udělám Ačko. Fouknu. A máte tam 5 A. A takhle se postupuje dál, až se všechno takhle vybaví. Takže já si teďka udělám jenom na ukázku ten nápis andílku a potom si dodělám ty jména. Takže jdeme na to. Takže vezmeme třeba modrou na N-ko. Teďka na G-čko třeba fialovou. Takhle. Na Ečko oranžovou. Lko zelenou.
hnědou esko a modré křídla uděláme. Tak a teď si to takhle přetřu. Můžete si to potom ještě zvýraznit. Ono to bude asi rozmazané, ale když to potom takhle, tak to vidíte na tom pravítku takto. Ta žlutá není moc vidět, no ale prostě je to tam na tom takhle vidět. No a teďka si uděláme další jméno. Já vám to budu přitom asi teďka ukazovat ještě. Takže třeba Mko, Míšu si uděláme, jo. Prostě si takhle zvýrazňujete to jméno, až je to vidět. Vlastně potom je vidět, jak jste to vyrili. A musíte třeba někdy i na to víc přitlačit. Když jste třeba, tady jsem to jako nedodělala, tak to tam dočárnu a už to je vidět. No, teď sfouknu tu barvu a je tam vidět myšel. A teďka já si udělám třeba Teresku. Tereska má modrou barvu, tak si uděláme Teresku celou modrou. Koukejte.